Čau lidi, vítejte u mého prvního videa, vítám vás tu Fostrček s mým kámošem Nika a Čau lidi. nějakého neznámého člověka Lilemus. A jsme na Survival Games, IP vám dám do popisu a hrajeme Skywars 4, jsou tu 6 miniher, jedná se o Hunger Games, Hide and Seek, Piv Pav, Survival Games a Parkour. Všechno najdete, důležité informace najdete na serveru. Takže jdeme hrát. OK, tak jdete za mnou. Máme tu dva různých typy map. Jedná se o 8 hráčů a 4 hráčů. Cíl je, že musíte eliminovat všechny, nebo zůstat jako poslední, anebo prohrát. Když někoho eliminujete, dostanete 3 body, když vyhrajete, dostanete 10 bodů a když vás někdo eliminuje, odečte se vám 1 bod. Něco ke slovu? Ne, asi ne zatím. Skyper to koupil. Vidíte, Skype a když odejdete, taky -1 bod se to bere jako, když vás někdo eliminuje, takže -1 bod. A teď se Ale jsme od sebe dost daleko. Ano, a Lilemus je blízko Fostra, takže Fostře pozor, jo, ať tě nesejme. Spíš pozor na tebe. Když uvidíte na serveru Nika, anebo mě a napíšete tým a my vám řekneme jo, tak nám nevěřte, prosím. Jo, jenom když tam budeme, ale jen když to nebude 4. Takže Lilemus už vypadla. Oh shit, a někdo... Wow. Někdo po mně něco rasí. A nestrefuje se. Někdo po mně rasí. Je to moje první video, takže budu občas někdy sticha, takže prosím, nezabijte mě. Teď jste slyšeli orgasmus pana Nika. Dělej, potřebuji si udělat bodky, než sem ke mně dojde ten špek hnusný. Je, dobrý, mám na bodky. A ty boty to robotky. Tak udělám stop. Niko, No. víš, že tam, že ten můj spolubydlící to odešel ze hry. Ano, eliminoval jsem někoho a dostal jsem 3 body a Niko Let's Play, nevím proč a spadnul z nějakého důvodu. Já jsem skočil do lávy. Tak skoču do lávy, protože je největší. Co? Co? Borec. Tak, borec od Ano, a můj channel bude v popisku videa. Ne, nebude. Ano, bude. Fuck, nobody Jo. cares. Tak už to dohraj. Takže jsem poslední přeživší, kdo to přežil. Oh shit. Taky skončil? Ne. Ty Rozbombardoval jsem jeden ostrov. TNTčkem. Ne, pusou. Ano, mohli teďka, jestli jste to viděli, tak normálně Foster cheating. Protože pusou se ostrov rozkousat nedá.
cheater. It's winner. Kdo ještě s tebou soupeří? Se mnou soupeří ještě Hanina 1, 2, 3, Strumpman a Sonico LP. No tak já už jsem mi všechny. Nechce se mi. Víte proč? Protože Niko Let's Play je největší lama. To je jedno, já už jdu do hry prostě. Dělej! Co je? Už mě to nebaví tady počekat. No Lilem už nám taky skočila do hry už. No Lilem už jsem zase ke mně připojila. Tady, Lilem, pojď sem. No, zůstaň tady do rohu a dělej. No. Dobrý. Ty už dělej, Foster. Jo, jedno si dostavím cestu. V té době běž tam do nich, sejmím hlavy a už vode. Jo! Jednoho jsi zabil? Jo, Koho? nevím. No tak pokračuj dál. Dělej, pojď to dáš. Jsi full armor. Ne, Co ti chybí? boty a čapka. No to jsem měl já. To si lama. A máš iron věci? Jo. Já měl celý set iron a helmu a botičky. Tak se bojím, protože se mi to mírně trošililinku laguje. No, Lilem už nám už skočila do hry. No a zase jsem ke mně přišla. Dělej, Foster. Už jedu. Jeď, Garlando, dělej, jeď. Ano, nevím, proč říká slovo Foster. Lila z toho úplně celá natěšená, že bude v prvním videu. Asi. Oh shit. Problém. Ano, když tak se Lilem zeptáme na Skype, jestli má i YouTube channel a jestli jo, tak s ní budeme natáčet. Vypadni. A vidíte, prohrál jsem a to bude za dnešek všechno. Takže se s váma loučím. Čau!